Zase hrajem ze zadu. Míšo, proč to neroztáhneš? Proč jste vedle sebe s Vojtou? A už naběhni, naběh, bo, tak a zastav se mu. Chtěj pořád hrát. Ano, jedna, balon chodí. Ještě zpět do hustý, do kola musíme jít. Rychlej. To už je půl. Tak, Vojto. Ano, dobře, Vojto. Do kola, do kola. Já vám dám. Bruno, stojíš! Buď na těch nohách! Pojďme. Doprava to jsou, Míšo. Tady, jdeme. Dobře. Tak tady, pojď, ano. Ano. Tady je chytrý, jo. Ten, dobře, udělal, výborně tady. Ano, nevadí, ale dobře si vydal prostor. Dobrý balón. Dobře, Sebastiane. Stáhni se mi. Dostáhni to ještě, ano. Ještě, Mišo. Luky, ale ty budeš teď natrv na kameře. Hrajete jenom dozadu, zelení. Jenom dozadu hrajete. Tak, dobrý. A presí. Dobře, tady. Hele, Tomi, Luky, zkusíme ten trichty, když nemají pod kontrolou balón. Vlítneme na ně. Tak co ještě, jak to jde? Dobrý, není nuda. Naj tam tady. Dobře, dobře, ale. Dobře. Hirdo, ale to je balon. Klep. A dopředu se podívej. On tam nemá komu nahrát vpředu, on tam nikdo ani není, nestojte. Milo, nemáte špicu vpředu, nikoho! Vpředu nikdo není vůbec! Dopředu. Sebi lepší! Naber si hráče už, jo? Nech ho som offside, nech ho tady. Nejsem.
No, není, od půlky, Mildo. Tady, ano. Od kruhu. Od kruhu, Vojto. Bruni, a na co se díváš? Tam ti má nahrát. A trošku to zhustí už. Míšo, ale to nemůžeme takhle plnou ztratit. Kine, ale ty couvneš, ty pomalé, ty jdeš primo toho, to tam šel do souboje. Dopředu se snažte hrát. První... Dobře, a už to potáčím. Dobře, Sebi. Ano. Mesí, Sunem, značky je tam. Dobře, Bruno, odskoč. Bruno, stojíš jenom. Ano, pojď pěť a zase. A je dobrý. Počkej, hej, jo. Čas? Jo, 6 minut a půl. Druhá strana, Ondro, druhá strana, už to tam dávej, tak. Ano, jedna, dívej na Fildu, a už ten balon není, Filda. Vojto, ale ty stojíš, Vojto, sám? Nemá komu, dobře! Rychle, děláš! Znovu zapresujem, jdeme si pro balón! Ale Dominiku, ty tam musíš jít taky! Pojďme ale! Obsadíme hráče, obsadíme hned, to je! Ano, ano, jdu si pro balón! Ondro, druhá Luky. Tak, Bruno, roztáhni to. Tam je, roztáhni to. Nečekejte, zajď si. Roztáhnem, dobře, Filo, to tam je. Pojď ven. Zelená podržka. Boky. Roztáhnem to. Na Filo, tvůj váš. Mě to vrať. Dopředu, Míšo, tak. Tady ale to dostane. Jo. Tady to dostane.
Minuta ještě. Minuta? Mhm. Dvanáct.